Masters Tour, první kolo. Borci, gratulace. Díky. Jarda, Michael. Už to spolu někdy hráli, mám tak trochu pocit, že? Párkrát. No, párkrát. Díky za statečnost, dneska 8 statečných, mimořádně zajímavý turnajový systém, co na něho říkáš? Tak při tom malém počtu jsem rád, že jsem si aspoň zahrál, šest zápasů jsme hráli. Hele, hlavně ten závěr byl teda výživný. No. Věřím, to se sešlo pěkně. Hele, do 9 to je za půl hodiny, můžeš ghostovat, můžeš běhat, není problém. Muťasovi to pošlu, jakože makáš. Dneska jinak stříbrný, takže ještě jednou gratulace. Vítěz. Jardo, kdy jsi naposledy něco vyhrál? To bylo někdy v 2005 u Havránka. Ne, jako vážně? Vánoční turnaj. 2005? Ne, u Havránka, to je v Německém parku. Fakt hodně dávno. To znamená, po 15 letech si vyhrál squashový turnaj? Dobře ty, pecka, a k tomu stříbrnou investiční minci? $5 stříbrných. Takže... Děti budou muset učinci hrát. Takže gratulace. Borci, tento ročník spolupracujeme všichni skvošové centra tady v Ostravě. Havránek, Mariánky, Michal, Zoubek, Mirek Bajgar. Příští vánoční turnaj proběhne v Zábřehu u Havránka. Termín upřesníme. Mějte se, čau.